Verčo, to dnešní loučení asi není takový, jaký jste si představovali, souhlasíš? Určitě jsme čekali, že víc do nich vlítneme, do těch finek, a že dáme první dva rychlý góly a pak už budeme hrát v klidu. Moc nám to nevyšlo, ale bohužel nic nejde vrátit zpátky. Myslíš si, že ten zápas, vy jste po druhý v řadě neskorovali, bylo to něčem podobný jako třeba ten předchozí zápas s Ruskem? Určitě to bylo podobné se všema zápasama, protože my jsme měli problém celé mistrovství dát góla, takže myslím si, že i to nás tlačilo, nejenom tenhle zápas, ale všechny zápasy na tomto mistrovství, takže si myslím, že nás to tlačilo, že nemůžeme dát góla. Na druhou stranu, podle mě osobního dojmu, těch šikovných útočníků máte v týmu docela dost? Máme všechny šikovné útočníky, nevím, proč nám to tam nepadalo, možná jsme byli zaskočený tou atmosférou po každý, možná jsme moc chtěli, těžko říct. Ty jsi dneska měla na hrudi kapitánský C-čko, vlastně po Kláře Himárové, tak jak jsi to brala? Ty už samozřejmě tady tu roli znáš. Já jsem to brala úplně stejně, jako kdybych tam žádné C-čko neměla, snažila jsem se povzbuzovat holky, prostě jako kdyby jsme fungovali jako předtím prostě. Jak moc vám Klára Himárová a snad Koumlíkovou chyběly dneska? Určitě nám chyběly, jedno jestli to byla Klára Himárová, nebo by to byla jiná hráčka. Každý nám v tom týmu chybí a je to prostě potom na tom týmu znát. Bavili jste se třeba nějak před zápasem v kabině, že byste chtěli poděkovat fanouškům výhrou? Určitě jsme chtěli poděkovat fanouškům výhrou, vlastně nás tahli celou dobu na tomto mistrovství, to bylo to fakt úžasné, ale bohužel jsme zklamali. Jak se ty budeš ohlížet tady za tím mistrovstvím, myslím celkově, tak nějak, až se třeba za rok vzpomeneš, na co si vzpomeneš? Určitě budu zklamaná, že jsme mohli tu bronzovou medaili vlastně vyhrát, protože je to můj poslední rok, ale zase na druhou stranu, já si myslím, že já a i všechny holky tady předvedly 100% výkon. Kdy se vracíš zpátky do Ameriky? Už odlítám v úterý, takže to máme takové parné. Nicméně, vzhledem tomu, že jsi v kádru A týmu, tak asi pokud se dostaneš na ty další akce, nebude čas myslet tady na to mistrovství. Určitě nebude čas a nejenom s A týmem, když se dostanu, ale celkově i na mojí škole máme dost zápasů, takže si myslím, že to nebude tak těžké to zapomenout.